Pro milovníky bílého sportu uspořádal tenisový klub pod záštitou města první ročník turnaje Petřvald Open 2016. V sobotu 3. září se tak na místní antuce soutěžilo o putovní poháry. Dneska jsme se sešli tady proto, jelikož vedení města se v tomto roce rozhodlo založit novou tradici, uspořádat tenisový turnaj jak pro děti, tak pro dospělé. Pro děti turnaj proběhl již v červnu letošního roku. A dneska jsme tady na turnaji dospělých. Rozhodli jsme se proto, jelikož tady historicky žádné tenisové turnaje nebyly a chceme tady toto místo, ten náš sportovní areál, aby vešel více ve známost veřejnosti, nejenom naší, ale i mimo naše město. Soutěž probíhala ve dvou kategoriích, v klasické dvouhře a později ve smíšené čtyřhře. Pro ty nejúspěšnější hráče pak byly přichystány dva poháry, které vítězové převzali s rukou starosty. Hraje se vlastně ve dvou skupinách po pěti, každý s každým. Ze skupiny postoupí dva lidé do semifinále a pak se zahraje finále. A k tomu ještě bude někdy odpoledne začne čtyř hra. Účastníci se měli možnost přihlásit na stránkách města, bylo vyvěšeno Petřvaldu. A samozřejmě do každého tenisového klubu tady v regionu se poslali propozice plus minus 2 měsíce dopředu, takže ta možnost byla taková. Těch amatérských turnajů je strašně moc a dostat se termínově a ještě se uchytit vlastně s novým turnajem, to je taky složité, protože vždycky, co je nové, tak chvíli trvá, než se to zaběhne. Nicméně my věříme, že Petřvald Open si své přední místo v žebříčku tenisových turnajů najde a přejeme mnoho zdaru do dalších ročníků.